costume. Takže já vás tady zdravím, dámy a pánové, u druhého dílu, u druhé epizody ze hry Ultimate Chicken Horse. Opět jsem tady s Elektrohyprem. Čau. A rovnou se na to vrhneme, protože nemáme moc času a jdeme prostě na to. První díl se vám moc líbil, za což jsem rád a taky chci vidět nějakou tu odezvu i tuhle z toho druhého dílu. A teď tam dáme teda ten waterfall. Jo, dáme waterfall. Nice. Více on. Here we go. Takže zase dostaneš na prdel dneska. My jsme mohli jen tak pro začátek tady udělat takovou skromnou, ne? Jo, tak to je strašně skromný, když se pak nedostaneme dál, no, tak jako jo, no. To jdeme, no to tam fakt dál, vole. Já to jako chci říct nějak poskládat, abychom se vůbec dostali poprvé do cíle, jo, ale tak... No všechno nechávám na tobě, na odborníkovi. No jasný, ty jsi tím zatím jenom stížil celý, ty vole. No vole. Be careful. Jít. Rozkoč si tam, dělej. Pojď. Kámo, to najde, já spadnu. A pojďme, jo. Ty vole. Tak první kolo, dík no. Neze. Máme to na míň bodů a na míň kol, aby jsme stihli dvě hry a nemuseli jsme se s tím tady piplat zase na půl hodiny. Takže to máme tak nějak prostě rozdrhnutý a uvidíme, jak to půjde, no. Chtěli bychom to teda vydat už dnes, v neděli. A uvidíme, jak to půjde, no. Půjde, uvidíme. Půjde. Zaholíme, uvidíme, jak to půjde, uvidíme. Cože? Kurňa. Dobře, já už se musím soustředit. To bys mohl. Ty vole. O, oh, trapka, ne, tak to jsi slabko. Slabko gabec. A oh, to bude bolet. Takhle to tam mám. A tady, to už nebyla, až to by nebyla šance. No právě. No, tak to nedělej. To mě ten Jokes. Jokes. Jokes phone. Call it black man slides into battle. I'm just a regular alien, I'm not a fucker. Ne. Nemáš šanci. Jseš nic, spadneš. Takhle debílku, jo. Ta ovce je skvělá. To bude asi rychlý, co? To bude asi hodně rychlý, no. Tak to trošičku stížíme. Ty vole. A jenom trošičku. Ne, dám normál motherfucker. OK, no. Právě mi demotizovali video, ale tak jako v pohodě, no. Ty jsi to žádný peníz nemáš. Jak to chceš projít, blbečku? Já nevím, tady si udělám záchytný bod, protože se znám. Dobrý. Chceš nic? Co prdele, ty vole? Že zrovna ty dveře zavřu před ksichtem, ne? No winner, no winners, no points. Tři kola zbývají. Hej, jak to, že ty vedeš, ty venu, to ne. No to ne. Chtěl si to zvěď. Jasně, v pořádku, dobře. To udělám asi takhle. To je úplně jedno, protože my spadneme ještě předtím. A žádný střílecí věc, ještě nedostane. Proč je ten kus dřeva jako černý, jo? Oni tady jako řeší rasismus nebo co? Jak to pošéf, jo? Do psí prdele, vole. Slad... Jsi to na chtěl něco říct, opět mi bouchly uši teďkon, ty vole. A no tak, já už chci něco, co šutuje. Just a regular everyday no matter fuck. Ty seš ale kouzič.
Teda mapovat jsem chtěl říct. Demonetization tady? Ne. Já jo, ale úplně. Co bych ti zničil, třeba život nebo tak něco. Už mi ho zničil, ty vole. Ram. Dobré. Pesink, jo. Chceš nic? Tere, tere, tere. Fajn, jak chceš? Jak chceš? Zakusíš o to. A poslední kolo. Není problém, dorovnáme. Kámo, jo, vlastně ty nemůžeš vyhrát, jinak by to byla remíza, ty vole. Můžu vyhrát. No jo, tak když vyhraješ, tak už to není remíza vlastně. Tak vyhraju. Když vyhraju, tak vyhraju. Když vyhraješ, tak vyhraješ. Ne, ty musíš spadnout. Já budu kámoš tady, si to dám takhle, ať mě to nezastředí. Co, já to vyhraju skrz coinu, jo. Ty seš zmetek. Tady si dám takhle coinu. Ne, já budu ještě lepší, já si dám sem. Abys na ní nemohl. A ty na ní prej budeš moc. Budu, já se tam pro ní dojdu. Ještě jsi... Já ale teď to nepřeskočím. Ale jo, přeskočím, dobrý. Hlavně se soustředit. Ach jo. Jdete se. A pro tu coinu nejde jít, ne? Nebo jde. Ale nejde. No, kdyby se tam netočilo, sakra. A kdo jí má? Kdo jí má? No, no, ne. Dobrý. A teď to nesmím posrat, ty vole. Teď to nesmím posrat. A já půl na jistotku pěkně. Dej si na jistotku. Jdu. A jí se beru, až chcípneš. No to tam, ty vole. Je to tam, hot bad, give upni to. Give upni to, ty už nemáš šanci prostě. Ajaj. No dobře. Hele, jak po minulé díl, tak i tenhle díl, je to úplně stejný. Určitě, takže ne. Dáme ještě jednu hru a tady se rozhodne, kdo je lepší Slavko Games, jo? Určitě. Tak jo. A už dáme, prosím, Vulcano nebo Disco, takový ty těžší mapy. Dáme si Disco, ne? Jo, dáme si Disco. To je úplně šit mapa. Se Disco use, je to úplně nejhorší mapa, co tady hře může být, jako no. Tak, jdeme na to, no. Ten, kdo to nezná, tak teď uvidíte, co je všem je ta mapa pešit, jako. To nikdy nehraje. To nikdy nikdo nehraje. Kam to ale je jak jedno? Je to všechno černý, jak je to černý, ty vole. A ty hajzle. Já nám to usnadním pro začátek, jo. Aha, a to je easy, no. Sabo nějak to... Ty vole. Dobrý, tak teď to ještě v pohodě, tady ten... Tady ten... Jakoby. Nikdy čumě, já z toho spadnu. Ne, dobrý. Je to tam. Slabko Games. Oh, vingli. I like uděláme me. Blok, kámo. Nice, Minecraft. Ty vem, že to bude fungovat. Hoho, tak to je to tam nedáme, to nějak neprojde nikdy. Ježiši mare, tak teď je to nejhorší, co může snad být. Jo, ty víš, jak já mám rád skákání nahoru, já vej? Jsem to zablokoval. Ty jsi dement. Já jsem to zablokoval, hele. A jak jsem jak to, že jsem cíp. No, proč ti zabila ta cirkulárka. Kámo, ale tak to nejde. Já jsem zapomněl, že tam je strop. Aha, no. Jinak bych teďka měl bot úplně for free. No, tak to zdej, protože to nejde. Já tady počkám. Ty demente. Já se budu schovávat. Kde jsem? Zdej to, co nemá šanci vydat. To nejde. Actually? Ne. No, aha. Tam nejde už. Nejde. Musím odbouchnout. To odbouchnu jak tvůj mozek. Určitě. Odbouchnu, viď? Jsi to rozpinul jak tvůj život, tohle. Jestli zablokuj to znovu. Ne, tam můžeš jít, tam jsou dva bloky. No.
Ale to se rychle spadne. Jo, jsem tam. Tak to bude asi remíza, no, abych koukal na to, protože máme poslední tři kola. To stížíme. To stížíme, neboj se. Ježi, já vím, co jsem měl s tou cirkulákou dělat. Měl za ty protisměru. Jo, přesně, přesně. Ale nám tady dám dolů takhle, odkud bys nemohl spadnout, abych spadnul ještě tady, že se hodím takhle sem. Abych náhodou. Víš, to je nejhorší, když teď neptinu probliká, ale to je v pohodě, ale když ti to tam jezdí třeba úplně, tak to je. To je v pohodě, když to jezdí, já nemám rád, když to bliká. Prosím, ať ti to něco zabije. Dobrý no, ty vole. To mám pošetaný. No to je docela lehký nakonec, viď? Stížíme. Stížíme. Jo, teď musím dělat, kámo, do protisměru teda. Ne. Ale jo. Nebo to vždycky bude, ne, tak tam to má být. A, ok, no. Nevadí. Kam jsi to dal? Nevadí, neřeš. Tady ty střílicí věci, to je největší kravina. Protože ty to prostě nevidíš, to prostě nevidíš, kudy to letí, to prostě nejde. Kdyby tady někdo chtěl padat, tak tady. A tam ani nedojdu. Tak ty jsem to cirkulárku dal nádherně, úplně přímo, uká. Ty vole. To si děláš, jo, já jsem se tam dostal po smrti. Takže já dostanu nic. Postmortem, že jsem se tam dostal, no. Ale dobrý, ty vole, já vedu. Tak jediný, co mě asi zajímá, Cyprus, já to tě zachránilo. Cyprus, jo. Debíle. Já tady někam hodím takovou bombičku, stejně nebudem potřebovat. Tak jo, no. Co by se tady tak mohlo točit? Jo, to fakt na něčem musí být umístěný, na píču. Já to nikam nemůžu, jo, už to můžu. Teď se nic nemůže točit. Tak jo, no. To si děláš srandu, ne? Zapomněl na ten blok. Nevadí, poslední kolo dorovnáme. Poslední nedorovnáš. Dorovnáme. S tou písničkou musím stáhnout a budu poslouchat v autě, kámo. Co je životný? A nevím, co se. Koníčka? Víceméně by ti mohla zaručit výhru, no. Mně stačí vyhrát jen. Jo, počkej, jsem to úplně posral, leč. Zničeno. Ale hovno. Do počíce, ne! Proč si tam dal ty bodáky? Prosím, umři. Ne. Je to tam! Slabko Gomez. Yes. Tak já si myslím, že to ukončíme asi. Takže dámy a pánové, my jsme velice rádi, že jste se dívali na druhý díl z Ultimate Chicken Horse zde s Elektrem. Možná budeme mít i jiné hosty, to se brzy uvidí. Chceme už někoho sehnat, aby jsme to hráli ve třech, ve čtyřech, to by bylo úplně... Jakože FS Rádes. Špicek ču! Pokud tady bude, nevím, co jim dáme jako nějaký goal, aby jsme natočili třetí díl. 6 komentářů slabkogamez.cz. Ne, teď to nebude slabkogamez.cz, teď už nejsme jenom CZ, teď jsme slabkogamez.lp. Takže pokud tady bude 6 komentářů slabkogamez.lp, natočíme třetí díl, minule jste to zvládli skvěle, tak uvidíme jak teď. Děkujeme za vaši pozornost a uvidíme se příště. Čus! Čus!